Ní už má tedy zvoněno Marek Zeman v sedle s koněm Pretty Boy ECB. Pretty. Konice reprezentující JK Libertas Ústí nad Labem. Výsledek Michala Špalka byl čas 64,7 sekundy a na konto si připsali 25 dobrých bodů. Dále se připraví Zuzana Bartová a již tradičně uzavře naši soutěž Jan Chýlek. Jsem se zmatoval. Ty jsi nevěděl, kam máš, že? Crazy a Zuzana